Ahoj všichni, co jsem to jenom? Správně, už vím. Konečně mi přišel nový balíček z Horse & Me, takže si ho pojďme spolu otevřít. Jako první tady mám tady takový balíček a když ho otevřu, tak mám takový tričko zelený. A myslím, že i bude ladit k nové podsedlce, kterou jsem si kupovala. A je to teda peso sweden, má to takový lehký letní tričko, má tady vlastně jenom sítku, což je super. A jinak to má spojáček a na rozepínání na krku. Takže první tričko a takhle se mi strašně moc líbí, je to teda velikost M a zkusím si ho teda hnedka na sebe. Tohle je teda to zelené tričko. A opět příjemný materiál, můžu zvednout ruce, moc vysoko mi nevyjíždí, akorát možná, když se takhle pohnu, tak zůstanu nahoře, musím se potáhnout dolů, ale to není nic, čím bych nezvládla pracovat. Strašně super zip, a nikde mi nezavazí na krku, a pěkně volný a zároveň úplý, nevím, jak to popsat, ale pocitově se mi strašně líbí. A vypadá teda takhle. Další balíček. A je to teda taky další tričko. Brala jsem jenom trička a pak nějaký věci pro Majka a celkově pro koně. A vypadá teda takhle. Můžete vidět, jo? Tričko KVHP a má tady vzadu takhle nápis z diamantíků nebo škrtek prostě. A zase má to vyšší stojaček. Je to teplejší, to je tak na jaro podzim. Má dlouhý rukav a má tady díry na palce. Takže doufám, že mi to bude. A je to velikost 36. Nikdy si nejsem jistá, co mám za velikost, protože si to prostě nepamatuju, takže jsem tepla. A doufám, že mi to bude. Takže si ho vyzkouším. Takže tohle je teda to vínové tričko s dlouhým rukávem a ty palce by mohly být malinko větší, je to takový nezvyk, ale tak třeba si na to zvyknu. Jinak rukávy mi jsou dost dlouhé, což je super, protože strašně často, když si koupím tričko s dlouhým rukávem, tak mám ten rukav tak osem. Takže to je super. A je docela teplá, když tady stojím v těch třicítkách, co jsou venku. Tak mi fakt horko a dívala jsem se, když jsem si oblíkala, že má zevnitř takový, jak kdyby semiš, nebo prostě taky úplně tenoučký hřejivý materiál. Nápis má teda zepředu a celkově vypadá nějak takhle. A jinak jako pohybu mě nějak neomezuje, takže já si myslím, že super. A určitě se těším, až bude chladnější počasí a budu ji moc nosit ke koním. Jako další, tady mám poslední tričko. A to je od Equipage. Pádám. Vůbec tady ty značky neznám a jde to na mě znát, protože se k tomu vůbec neorientuju. A nicméně vybírám prostě podle toho, co se mi líbí, já si na nějak značky nepotopím. Tak. A když ho vybrím, tak je to takové béžové trička. Opět s krátkým rukávem. A má tady takhle to logo, co vypadá jako třmeník, to se mi strašně líbí, jinak na něm nápisky nejsou, což já osobně strašně nemám ráda, když tam je nějaký nápis, ale u toho dalšího tam to nevadí. A je to také béžové, doufám, že nebude průsvitné, když si ho obleču, to bych fakt jako nerada, aby to prosvítalo. Vypadá, že je úplně lehoučké, ten materiál je docela příjemný a je tady taky takhle rozepínací a opět trošku ten stojáček. Takže si ho jdeme vyzkoušet. A je to velikost M. Tak, tohle je teda to bežové tričko. Je strašně pohodlný. Má teda takhle ten límeček. A vůbec nevím, jak ho nepodívat. Jo, můžu dát ruce nahoru, super. Nevyleze mi až někde tady nahoru, což se mi taky někdy stává. Takže padne úplně krásně. Ten límeček, je to takový divný pocit na krku,
jak to je tady vlastně rozdělené. Nějak mě to neomezuje v pohybu a je to docela pohodlný, jak kdybych na sobě skoro nic neměla, ale tak je ten příjemný pocit. Takže jinak tričko hodnotím tak 10 z 10, kromě teda tady tohohle, takže takových 8 z 10. Jinak se mi ale strašně líbí, je fakt cute a vezmu si ho možná rovno příště na koníky, uvidíme. Jako další jsem brala tak celkově, ale asi teda hlavně pro Majka, protože má slabší kopítka, takže jsem si říkala, že vyzkoušíme začít dávat krmení a dokrmení lněné semínko. Vzala jsem teda olej z lněného semínka. Hodně lidí mi to doporučovalo, že to komu chutná a dá se to přimíchat v podstatě úplně do čehokoliv, do ječmene, do granuly, do meše, do všeho. A vzala jsem teda 1 litr od Valhausenu. Má to tady i měrku, což je fajn. Takže uvidíme a budeme zjišťovat, jestli to má nějaký efekt, nějaký výsledky. Otestujeme. No a jako poslední věcičku, což je úplně nedostatkové zboží, kromě teda stěrek na vodu po koupání, tak jsem brala štětec úplně obyčejný za pár kaček, ten nejlevnější, co jsem našla. A mám prostě štětec navíc na mazání kopítek. No, takže to by byly věci z Horse and Me. A ještě jsem teda nakupovala chvilku zpátky na Bukefalosu a tam jsem brala teda dečku a jak už jste viděli ve vlogu, tak Ferdíkovi uzdečku a kamašky a všechno, kdo neviděl, tak tady. A potom jsem ještě našla na Facebooku ve skupině strašně hezkou dečku, ke které právě by mělo ladit to světlé zelené tričko. Je to tady tahle úplně úžasná drezurní dečka, tlustá, od Felix Bieler. Strašně se mi líbila jak ty kytičky, růžičky na ní, tak i ten lem, tak i barva, vzor, prostě všechno. A myslím si, že ať už Majkovi nebo jakémukoliv jinému koníkovi, na kterém bych vůbec nejezdila, to mě bude slušet. A dostala jsem k ní teda přímo v setu i Felix Bieler čebraku. A na ní se mi líbí, že tady má vlastně takhle na suchý zip s gumičkou a poutka na nátelník, takže nebude koníkovi sjíždět, což už se nám párkrát stalo, ne teda mě konkrétně, ale viděla jsem už, že čebraky koním normálně sjeli i s úzdečkou z uší. Takže tak, uvidíme, jak bude kterýmu koníkovi pasovat, zase tady má takhle ty rušičky, pěkný lem a je taky takhle do zelená s nápisem. No a úplně jako poslední, mám tady tuhle poníkovskou podsedlovku a brala jsem ji teda z Bukefalosu s tím, že je to červená. A když mi přišla, tak jsem doufala, že je to jenom stínem a že se na ní špatně dívám, nebo nevím. Každopádně je to vínová a pak jsem jim tam teda psala s tím, že měla být červená, proč není červená, proč je vínová. A paní mi to vysvětlila tak, že ty barvy mají prostě zaměněné a že to opravdu není ta červená a že to má být ta vínová, ta, která mi přišla. Což, když jsem se dívala, co jsem objednávala, tak na té fotce byla opravdu červená, takže a jako výrazně červená a byla právě zamýšlená pro Ferdíka. Nicméně takhle tu fialkovou eskadronku ve velikosti pony úplně nevím, jestli se nechce dávat koníkům do kroužku, nebo jestli si ji prostě nechám a buď v budoucnu využiji, anebo dám třeba do nějaké soutěže. Můžete mi napsat do komentářů, co s ní mám udělat, protože vracet už ji nebudu. A fakt nevím, co s ní. A jestli slyšíte nějaké divné zvuky, tak se omlouvám. Ale prostě budu na vesnici. Nicméně, teď když se dívám, tak téhle poníkovské dečce docela barevně pasuje to podzimní tričko s dlouhým rukávem. Bohužel nejezdím teda poníky, ale kdyby možná sedla pod velký sedlo, možná bych si nechala, ale uvidíme. No a to bude z dnešního videa asi všechno a moc vám děkuji za sledování, můžete nechat like, komentář, odběr, však to znáte, když mě sledujete na Instagramu nebo na TikToku, kde teda v nejbližší době přidám buď fotečku nebo stories,
prostě vás budu updateovat o tom, jak Mikeovi konkrétně sluší ta zelená trezorka. Takže tím bychom se dostali na konec videa. Zrovna moc věcí to nebylo, ale udělala jsem si takový menší nákup pro radost. A všechny věci využiju, moc se těším, až mě budu chodit ke koním. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa.